Polopřímky, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle zadání řešte úlohy do sešitu. Zadání A. Narýsujte polopřímku RS, polopřímku KL, polopřímku TU a vyznačte je barevně. Tak rád bych postupoval přesně podle toho postupu rýsování, který jsme se učili. Čili, co tam bylo nejdřív? Ano, náčrtek. Takže já si napíšu N jako náčrtek a teď si to od ruky načrtnu. Takže jak budu postupovat u rýsování polopřímky RS? Takže nějakou přímku, počáteční bod, bod, který určuje směr, potom polopřímka KL, tak přímou čáru, počáteční bod a já vyzkouším i rýsování takové té polopřímky, která jde na druhou stranu. A u polopřímky TU bych mohl vyskoušet zda bych dokázal narysovat i polopřímku, která je takto svislá. A mám ty polopřímky vyznačit barevně, takže RS, KR, polopřímka TU. Výborně. Máme představu, no k tomu je ten náčrtek úplně fantastický. Čili teďka rýsování, konstrukce. Na to už beru pravítko. Tak. Polopřímka RS. Přímá čára. Počáteční bod. Bod, který určuje směr. A já si zrovna vezmu pastelku a tu polopřímku RS barevně obtáhnu. Výborně, co dál? Polopřímka LK. Takže já jsem si řekl, že tady si vyzkouším rýsování té polopřímky, která jde na druhou stranu. K, bod L, který určuje ten směr a vemu si i hned pastelku a obtáhnu polopřímku KL. Tak a ještě jsem si řekl, že u toho třetího vyzkouším, jak se rýsuje taková polopřímka, která je svisle. Tak. Vemu si zase zpátky tušku. Rýsuji přímou čáru, bod TU. Polopřímka TU. Takže bod T počáteční, přes tento bod to bude utíkat ta polopřímka, vrátím pravítko a vyznačím polopřímku TU. Barevně. Výborně. Takže to byla konstrukce. No a celé to rýsování by mělo být zakončeno zápisem. Takže co jsem narýsoval? Polopřímku RS, polopřímku KL, polopřímku TU. Takže v tomto cvičení jsem si opravdu procvičil rýsování polopřímek, ale já si myslím, že se dají ty polopřímky rýsovat ještě jinými směry, než je jsem rýsoval já. Víte, jakými? No určitě to vyzkoušíte.